Brestská pevnost 26. června roku 1941. Obležená pevnost vzdorovala s nadlidským nasazením fyzických i morálních sil. Docházelo jídlo, nebyly léky, nebylo dost obovazů a těžce ranění umírali na otravu krve. Ale nejstrašnější útrapou pro všechny byla neustálá k šílenství dohánějící žízeň. V pevnosti, stojící na ostrově a chráněné vodními rameny, nebyla voda. Já pevnost! Bojujem! Čekáme na rozkazy! Přepínám! Teritorium. V důsledku dvoustranného obchvatu 3., 4. a 10. armády Rusů se ukázala možnost jejich úplného odklíčení. Přední jednotky Guderiana a Gotha se probojovaly na přístupové cesty k Minsku. Kdy bude dobyta Brestská pevnost? Je už hluboko ve vašem týlu a poutá na sebe celou divizi. 45. divizi, která první pochodovala do Paříže. Věříte generálu Šliperovi, ode mne důdku. Polní maršál Kluge. Pane polní maršále, Rusové bojují fanaticky do posledního muže. Pevnost je velmi dobře vybudována. Rozhodli jsme se s generálem Kesselringem užít supertěžké bomby o váze 1800 kg. Brestská pevnost bude dobyta zítra. Joděvenko, začal fungovat trh. Jaký trh? Každej si chce odníst, co si zaplatil. Pěta, tiše pláč. Ježíš Maria, to je svět. No, helejte, udělali jsme, co je všechno v našich silách. Jezdí to, je to krásný, miloučký, tak co? No, tak můžeme vyrazit. Pokřtí! Ano, rádi bychom viděli nějaké pamětihodnosti toho národa, zvláště pak Norimberg, Mnichov a Bundestag v Berlíně. Já volám na shledanou, no vidíš, jak ti to jde. Chce srdce zabolí. Nešaj na mě! Nechcete tu slečnu nechat na pokoji, mladíku? Pane bože, Buffalo jí přerazí vejpůl. Počkejte! Nelíbí se ti? Trochu moc natur. Ale pohoda. Tak je to 50 za osobu, já jsem to usmlouval dát 1000 babek. Jakých 1000? Co? A proč jsme sem jezdili? No, protože v Čechách je něco za něco, že jo, samozřejmě. Oni nám vyhověli na hranicích, tak my teď vyhovíme zase jim tady. Romikare, hyn se ukáže! Do roka do dňa tě zvu na boží sud! No dobře, ale 50 korun za lístek, to jako... No pravidelně popravujeme ve 2, ve 3 a ve 4. A vy jste mezi. A to je speciální objednávka. Příteli, kamarádičku, máš slivovici. Kde pak? Mám něco lepšího. Co to je? No co pak si objevil? No? Modrý svišť. Kde pak si ho vzal? Chlapci z horské služby. A rovnou ti ho vycpali, viď? Zlatý kremator. Co se děje? Pospěšte si, šofére! To mám snad udělat zázrak?
Nebojte, rabíne, letadlo nezmeškáte. Pojďte, chlapci. A 1, 2, 3. Vidíte, chlapče? Tomu se říká zázrak. Pane, pozor! A co děláme třetí pruhu? Byl to Angličan. Angličani. Já je nerad. A vy je rád? Ale jo. Já je nerad. Podívejte. Co? Vidíte to Švýcar a Němec? No a? No, Švýcar a Němec, tady nejsme ve Francii. A teď je před námi ještě Belgičan. Belgičan. Vy Belgičany taky nerad? Sviní nám tady. Koukněte na tu herku. Ta může být jen belgická. Já začnu taky. Mám toho dost. Cože? A dost. Halo, já jim zakazuju stávkovat. Slyšíte? Ne, říkám vám ne. Víte co? Uděláte to jako vždycky. Vy teď všechno slibte a já jim jako vždycky nic nedám. Šalamoune, hele auto. Hej, zastavte. Hej, zastavte. Člověk ze západu. Chce se vám na něj taky zařvat? Když jsem viděl první vlak, řval jsem, že to slyšeli až v Arkansasu. Tak co si o něm myslíte? Nic ošklivějšího jsem v životě neviděl. To jste neviděl mou bejvalou. Pánové měli jít ven nakládat dřevo. Máme totiž zpoždění. Můžete mi zatím pohlídat tu tašku? Jistě, bude v bezpečí. Já jsem tady. Možná bychom to měli probrat, až ten vlak vyjede. Pan Jones si chce trochu protáhnout nohy, i když delší než jsou, teď snad nebudou. Omluvte mě, slečno. Prosím, běžte už, jděte! A kam všichni z města zmizeli? To já nevím. Postavili novou osadu, když zavřeli doly. Všichni jsou pryč, já nevím. Bojím se, prosím, běžte pryč, prosím. Ani my vám neublížíme.